Katarinenhof se nachází v saské obci Krozenersdorf, ležící v blízkosti pohraničního města Žitavy. Byl vybudován v roce 1721 Henrietou Sofií von Gernsdorf. Tato silně věřící a zároveň charitativně činná žena nechala objekt postavit jako ubytovny pro sirotky a staré lidi. Katarinenhof byl na počátku 20. století přeměněn na zařízení péče o duševně zaostalé osoby. Jehož vedoucím se stal Ewald Melzer, zemřel 1940 ve své době známý jako moderní a progresivní psychiatr. Melcer se ostře stavil proti nacisty prosazované politice eutanázie a duševně postižených. Byť jeho výzkumy byly později zneužity jako podklady o spravedlňující zabíjení v rámci tzv. akce T4. Tento významný psychiatr však souhlasil s jinými opatřeními na základě nacistické nauky o rasové hygieně, například se sterilizací duševně postižených. Takzvané eutanázie, akce T4, za kterými se skrývalo masové vyvražďování postižených lidí, byl plán, který se zrodil pod osobní záštitou Adolfa Hitlera na konci 30. let. a T4 si do roku 1945 vyžádano na 140 tisíc mrtvých, postižených osob. V Gross-Henersdorfském zařízení Katarinenhof byly až na výjimky umístěni děti a mladiství. V ranních hodinách 27. září 1940 sem dorazilo pět zeleně natřených autobusů. Kemajnitzigen Kraken Transport Gesellschaft, které odvezly 173 dětí, z toho 104 chlapců a 69 dívek. Část těchto postižených byla odvezena do denalekého zařízení Groschweindnitz či do budovy bývalého ústavu Pirna, Sonnenstein, kde byly otráveni jedem či plynem. Ostatní děti byly vyhladoveny k smrti. I po roce 1941, kdy byl program vyvražďování postižených oficiálně zastaven na základě protestů církevních kruhů, probíhalo zabíjení nadále až do konce druhé světové války. Z dětí umístěných v ústavu Katarinenhof přežila jen malá část. Později bylo v budovách umístěno na 400 Němců z Alsaska, Lotrinska a další z Besarábie, kteří byli nuceně přesídleni kvůli odmítání vojenské služby. Katarinenhof byl v posledních hodinách války těžce poškozen při bombardování. V roce 1941 byly ve vesnici ubytováni nuceně nasazení ze Slovinska. V říjnu 1944 následovali první uprchlíci z východních oblastí. Toto místo představovalo přechodnou stanici pro tisíce osob, které musely být dočasně zaopatřeny a ubytovány. 7. května 1945 došlo k vyklizení k obraně připravené vesnice a následujícího dne se měl stát Grozenersdorf, místem válečného střetu. Pouze díky zprávě o kapitulaci nedošlo k vážnějším škodám. V roce 1996 byl na pozemku Katarinenhoff postaven povník zavražděným dětem.